Podívej se na to, ale Benjamin vypadá tak hezky v tom klobouku. Benjamin! Mrzí mě, že jsem ti rozbila videopřehrávač, ale ukradl jsem mi věčné štěstí. Bylo mi slíbeno, když vyhraju hru. Chci ho zpátky. Ráda se s ním podělím. S tebou o ní podělím. Bojí se hromů, Benjamine? Neboj se. Můžeš mě držet za ruku, jestli chceš. Co toto? Je to pohlíbek? Opravdu se to děje? Co to je? Tvůj deník? Je mi líto, jestli se zlobíš, že jsem ho četla, ale byla jsem zvědavá. Je to příšery v deníku, co bojíš? Bojíš? Myslím, že jsem ho taky viděla. Nemůžeš schovat děti. Nemůžeš schovat ty děti. Budeme následovat Benjamina, nebo zůstaneme v té chatce? To asi nemá cenu zůstávat, co? Tak jdeme. Zachráníš mě, Benjamine? Jako kdybych byla dívka v potížích? A to byl jiný hlas, než měl pan hlas. Zase samozřejmě spadla na ksicht. Benjamin? Kam jsi šel? Ty háky? What the fuck? Ta niť, co tam dělá, nebo ten pro vás? Oh no, is this je to Benjamin. There's a hole behind the painting. Je tam díra za obrazem. Halo? I can't reach it. Nedosáhnu to. I'm a little lady, you jsem malá dáma, víš? Okay. Můžeme jít ještě dozadu, nemůžeme. Aha, yeah. Such a clever little lady. No, chytrá malá dáma. Zdej pan hlas uvěznil hodného pana hlasa. Time to use my ninja skills. Čas využít mých ninja schopností. Shh, little bad croc. Be quiet. This is a ninja mission. The fuck? Vojtáno, 61, víte, díky za follow. Benjamin, jsi tady? So it was Benjamin placing takže to Benjamin kladl ty pasti. Ale Benjamin se zdál tak hodný. Možná je dál kvůli té příšeře, nebo na tu příšeru. Kind of fish konzervované rybí like kuličky. To je jako sushi kuličky. Ah, je to zamknuté. Obrázek klíče. Zajímavé. Moje ninja smysly mi říkají, abych vylezla na tuhle židli. Skutečná ninja lady se všeho dotkne. Tajné tlačítko. Zmáčkneme tlačítko? Asi jo, co? To by byla nuda ho nezmáčknout, to bychom tady byli a čekali. Tady ho zmáčkneme. Zmáčkla jsem tlačítko. Nebo zmáčknu tlačítko. Azrael nechce. To bylo jednoduchý. Alright, time to find Benji. Čas najít Benji, jo. To byla smůla. Doufám, že se to zlepší, až dostanu věčné štěstí.
Dobře, vysparčil. Pojďme to dokončit. Staň, Miss Fortune. No to si fakt nabila teďka hodně, ale... Jsi silnější, než si myslíš. Už tě dřív srazili. Nechala si to, aby tě zastavilo. Vstaň, Miss Fortune. Dokážeš to. Protože seš malá slečna Miss Fortune. I dobře, jsem venku. Je tady někdo? Benji? Pane Hlas? Asi jsem sama. Už ti tam chyběly jen třpitky? Baby deer. Dream come true. Splněný sen. No, ale jejich mladý. Jak je mladý od ty dělená srnky? Cože? A ne slovensky. Vole, já si nespomenu. Kolouch. Bambi. Jak se řekne anglicky kolouch? Fawn. Já to znám anglicky, no. Fon, vlastně kolouch. Okay. To je, užij si třpitky kolouchu. Bambi. Benjiho taška. Je to Benjiho taška? Benjamine, jsi tady? Musí mít problémy, musí mít potíže. Jsem v tobě, zklamal jsem se v tobě, Miss Fortune. Tady jsi, viděl jsi Benjamina? Myslím, že má problémy. Neslyšela jsi mě, co jsem teďka řekl? Zklamal jsem se v tobě. Pane Hlas, prosím, přestaňte hrát hry. Lhal jste mi celou tuhle dobu a to je dost hnusný. Věděl jsem, že ti nemůžu věřit. O čem to mluvíš? Četla jsem, co Benjamin psal ve svém deníku. Všechno. Ty jsi ten, kdo krade ty děti. A já nejsem hrdina téhle hry. Asi věčné štěstí byla lež. Přestaň s tím nesmyslem. Musíme hrát moji hru. Nemůžeš mě donutit. Ano, můžu. Přestaň. Tak si se mnou hraj. Potřebuješ najít svoje věčné štěstí. Dám ti nápověd. Je to dům. Čeká na tebe. Už mě nebaví to věčné štěstí. Už ho nechci. Nemůžeš to říkat. To by porušilo pravidla. Slyšel jsi mě. Nechci věčné štěstí. Už vůbec. Už ho nechci. Tohle nebudu tolerovat. Tohle chování. Budu na tebe čekat doma. Ne. Řekni mi, kde je Benjamin. Co jsi s ním udělal? Freaking monster. Zatracená příšera. Let's see what's inside. Podívám se, co je uvnitř. Možná nápověda, kde najít Benjiho. Benjamina. Jich 9 celkem teda. Takže ještě 2. Na konci cesty si uvědomíš, že už si dohodu podepsala. Jex forever. UST pro studenty University Sensor Desk Technology. Kurs protektora, ochránce. Třístupňová nebo tříkroková příručka. Jak exterminovat parazitické bytosti z záhrobí. Úvod.
Wow, the ultra relative forms in hand with the concept of time, now realms outside the constituted free five from. Ježišmarja, to mám fakt tohle překládat. Have appeared. To, jak se ultra realita formuje v rukách s konceptem času, nové světy mimo vytvořený free, pět světů základní nebo esenciální existence se objevilo. Po ultra válce tisíce bytostí byly objeveny jako vedlejší produkty této války. Pro sebe, tyhle bytosti pro sebe vytvořily nový svět, kterému říkáme, nebo který označujeme jako záhrobí. Záhrobí je zjednodušeně řečeno místem extrémní absurdity bez logických zákonů fyziky. Nemůžeme dovolit takovým bytostem uvnitř free být uvnitř free v tento moment. Jelikož samotný základ naší reality je založen na energických a etických zásadách ultra reality před ultra válkou. Záhrobí je stále nepochopeným světem. Ještě jsme nenašli kousky nebo částečky ke spojení s ním jako logickým způsobem. Nový vzorec, který jsme odhalili, je chování některých návštěvníků, také známých jako paraziti. Normálně vstoupí do třetí reality, také známé jako Pandory, a hledají čerstvé maso, které by nelákali do záhrobí. Vážně, fucking znamená zatraceně? No, může, no. Může to znamenat, co chceš. A přesně to je důvod, proč potřebujeme ochránce. Ochránci jsou ti jediní se schopnostmi vidět tuhle nevyváženost mezi realitami a používají nástroje, které jsou dostupné uvnitř ultra reality. Ochránci pomáhají obětem a vedou je do návod, který je uveden v této knížce, musí být dodržován s velkou zodpovědností. Nikdy nepřeskakujte jediný krok. Za každou oběť ochránce nebo protektor, kterou vrací do SNRSSD, protektor bude odměněn s novými levely, nástroji a dalšími kroky, které musí následovat. Krok číslo, Jesus, jak je to dlouhý? Krok číslo jedna, protektor musí najít oběti a parazita. Případ parazita tohle protektora P01012222 Morgo. Zjistěte, jestliže oběť potřebuje pomoc, a jestliže potřebuje, tak postupujte krokem číslo 2. Jak v podstatě poznat, jestli ta oběť potřebuje pomoc. Oběť se zdá být zapomenula svoji identitu. Oběť je už mrtvá, anebo si to neuvědomuje. Oběť věří, že ty iluze ze záhrobí jsou skutečné. A oběť sympatizuje s parazitem. Ha. To znamená, Miss Fortune je oběť a Benjamin jí pomáhal. Takže musí splňovat tenhle ten checklist.
Ona nezapomněla svoji identitu, ale může být už mrtvá a jenom si to neuvědomovat. To by teoreticky mohla být, ale to asi ještě ne. Ale věří těm iluzím za 3 a za 4 sympatizuje s parazitem. Ale nesympatizuje? Teď už asi ne. Ale z začátku možná jo, ne? Nebo ne? The parasite. Parazit. Přijde, tady bylo něco? Oh, this is really tohle je skutečně mysterious. Tajemné. Dobře. Checklist parazita Morgo. Deformuje realitu do absurdity. Parazit se zdá být přátelský, ale naláká svoji oběť hrát nebezpečnou hru. Přeměňuje se na lidské bytosti nebo zvířata. Rychle se učí o prostředí, jazyku, kultuře. Jo, jakoby rychle se učí o prostředí. Jazyk, kultura nejsou pro parazita problém. Velká hejna černých ptáků se objeví blízko parazita. Tyto ptáci jsou oči Morga, Morgovy oči, a dávají mu přehled nad svým, v podstatě jakoby doslova hřištěm, ale nad tím prostorem, kde se vyskytuje a kde působí. Krok 2. Použij prostředí nebo okolní prostředí, aby si pomohl oběti si uvědomit existenci parazita. Ochránce například může psát a malovat jednoduché zprávy na veřejných místech, aby zvedl povědomí. Je striktně zakázáno vlastně jednat přímo s obětí. Mohlo by to vést k nevratnému traumatu uvnitř mysli oběti. Jestliže parazit zabije oběť, budeš muset postupně na krok číslo 3 okamžitě. Že by parazit byla ta holka, protože kolem ní byly ty ptáci? No ale on s ní byl vždycky hlas, když byly kolem ní hlas, ptáci, takže... Morgo je hlas, takže ona je oběť. Pokud tam nebude nějaký šílený twist, což nevím, jak by to bylo. Paint. I like to paint. Barva já ráda maluju. Paint. I like to paint. Krok číslo 3. Připrav se na přímý kontakt s... With the what? S čím? A teď se nikdy nedozvím. Ok, tak konec. Sláva Bohu. Díky. Už nemusíme... Is that Benjamin? Je to Benjamin jako dítě. Jak roztomilej. Tak, to je všechno. Cool. Hey. Ten náplas na tom. Tak jdeme. Hrajeme to dneska? Stihneme to? Vůbec nemám Shina. Počkej, ona někam jde a já ji nevidím. Aha, ona zašla a pan hlas. Oh shit. Ne, liška. Oh, to bylo schválně, ne? Jí to dal přečíst. Oh, chytrý lišák. All right. I guess I'll take the train back home. Ve švečtině Morgomor? Asi pojedu vlakem domů. Huh. Where? Teď, když se na to podívám, už vidím, předtím mě Benjamin se snažil varovat. Věděl to celou dobu. Takový lišák. What? No, dobře, počkám tady. Čekám. Ještě chvilku. Dobře, budu mluvit sama pro sebe. Ne. Oh.
What the fuck? So, Miss Fortune. Takže, Miss Fortune. How have you been? Jak bylo? Okay, I have this like weird day. Dobře, měl jsem tenhle divný den. Viděl jsem příšery, viděl jsem panenky, viděl jsem Benjamina. A potom jsem šla do zoo a všechno bylo všude. A potom jsem si uvědomila, že pan hlas mi lhal hodně. Hodně. A vzal Benjamina. A teď jsem sama. A nemám ráda, když jsem sama. To zní jako, že jsem měla teda hlustý den, Miss Fortune. Vlak je tady. Bylo hezký spolupory, Miss Fortune. Pohovíme se později. Doslova se bavila sama se sebou. Co ty duchové, sakra? To je jiná dimenze, oni pro... Chunkingosaurus. Já můžu vybarvit, aha. Mimochodem to se dělá VASD, jo? Držíme zerník a pohybuje VASD, takže jako paráda. Ale nepřitahuju. To je super. Já se vsadím, že za to bude achievement, ale já nevím, jestli mám vůbec jako... Počkej. Uděláme to jednoduše. Víš? Sakra, mým proužky. Vynechává nám cartridge. Muset pak dodělat ty prázdné místa. To je hodně pomalá barevná tiskárna. Co bys chtěl, je rok 93? Myslíš, že můžeme přemýšlet, proč dinosaurus? O něm doteď nebyla zmínka? Nevím, tak ona si vzala ty omalovánky, že jo, sebou. Jste se na začátku rozhodli, že si je chcete vzít sebou. Takže díky tomu si teďka může omalovávat ve vlaku dinosaura. Možná asi jedno, proč tam je dinosaurus. Zas bych asi nad vším nehledal nějaký tajný smysl, no. Kdo ví. Jako zase některé hry to tak mají, že jo, že tam je nad vším, že všechno může být jako míněno, schválně nebo tohle, a občas ty hry jsou takový, jako že člověk si představuje moc. Že to tam ve skutečnosti není. Nezajímá, jestli mi to nějak jako upozorní, že jsem to dokončil, anebo... Asi ne. Shit. Oh, for fuck's sake. I don't feel inspired. Oh, Hiro, nepoznala jsem tě. Taková náhoda, že jsi v tom stejném vlaku jako já. Víš, měl jsem velký souboj s srandovním hlasem v mý hlavě.
Ale už si nemyslím, že to je jenom hlas. Jsem si jistá, že to je to monstrum. Viděla jsem knížku v Benjaminově chatce. Opravdu strašidelná. Slyšel jsi někdy hlasy ve své hlavě? Consequences. Be aware of the consequences. Toskete! Help Hiro, cover oje. Pomůžeme nebo zakryjeme oči? Pomůžeme nebo zakryjeme oči? Pomoct? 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 Hiro, drž se za ruku. Ne, Hiro! Azrael si zakryl oči.